Dobrý den, jmenuji se Jiří Urban, jsem z Ústředního kontrolního zkušebního ústavu zemědělského sekce rostlinné výroby a chtěl bych vám představit základy ekologického zemědělství. Tato prezentace je součástí povinných školení pro příjemce dotací na ekologické zemědělství a vychází to z požadavku Evropské komise poskytnout zemědělcům, kteří přijímají dotace, dostatek informací. Ministerstvo a UKZUS navazují na povinná školení pro žadatele o dotace na integrovanou produkci ovoce a révy vinné, která se osvědčila. A tato školení nyní jsou povinná i pro integrovanou produkci zeleniny a brambor. V integrovaná produkce se musí příjemci dotace školit každoročně. V ekologickém zemědělství školení probíhají jenom jedenkrát za závazek, takzvané prezenční školení. Tyto online prezentace vzdělávacího programu ekologické zemědělství poskytují pouze základní informace před prezenčním školením. Osnova mé prezentace, chtěl bych zmínit, co to vlastně ekologické zemědělství je, jeho historii, roli nevládních organizací, různé standardy a legislativní ukotvení norem ekologického zemědělství, vývoj evropských nařízení o ekologickém zemědělství a označování bioprodukce, organizaci kontroly, postupy při zjištění nezhody a porušení pravidel ekologického zemědělství a zmíním se též o registru ekologických podnikatelů a databázi Traces. Proč vzniklo ekologické zemědělství? Jako alternativa k určitým nedostatkům a problémům konvenčního zemědělství. Tyto nedostatky a negativa byla popisována již dříve, v podstatě na začátku 20. století, kdy se začalo hnojit průmyslovými hnojevy a vlastně došlo k velkým změnám v tom zemědělském systému. Začaly se měnit vztahy mezi půdou a rostlinami a začaly se používat též první přípravky na ochranu rostlin. Ale ty hlavní negativa konvenčního zemědělství byla viditelná až s nástupem intenzifikace po druhé světové válce. Všechny země po válce, kdy byl nedostatek potravin, se snažili zajistit dostatek potravin i vládními zásahy, podporou, dotacemi a s tím souvisel velký nástup intenzifikace, tedy používání těžší nebo mechanizace a používání průmyslových hnojiv a pesticidů. Ta intenzifikace zemědělství probíhá doposud a nese sebou velký tlak na zemědělce k dalšímu a dalšímu zvyšování výnosu a efektivity. Ono to má i negativní důsledky na ten zemědělský stav, že je to stálý tlak, vlastně nebylo to jenom u nás, kde byla socializace, ale bylo to i v západní Evropě a dále to probíhá, že se ty farmy díky tady těmto trendům zvětšují. Vlastně jsou velmi, zemědělci jsou, když by se to takhle vzalo, velmi úspěšní. Zvyšuje se ale produkce. Negativa je nadprodukce surovin a běžných potravin. Tím se snižují ceny. Tím se zemědělství jako takové marginalizuje a musí být dotováno, aby vlastně na tom venkově někdo hospodařil, tak jak se snižují ty stavy těch aktivních lidí v zemědělství. Takže ta trvalá závislost na dotacích, i to byl důvodem toho, že se začala vytvářet ta alternativa ekologické zemědělství. Ještě zpět k těm negativům konvenčního zemědělství. Jsou to věci známé, ale přesto bych je zopakoval, aspoň tak to shrnul. Používání průmyslových hnojiv, tam bych považoval za největší problém přehnojování dusíkem a závislosti na dusíku jako takovém, kdy se jim jednostranně hnojí. Dalším problémem do budoucna bude nedostatek zdrojů pro výrobu fosforečných hnojiv a právě ekologické zemědělství tím, že dokáže lépe mobilizovat ten fosfor z půdní zásoby a již teď se v podstatě fosforečnými hnojemi v ekologickém zemědělství nehnojí, tak dokáže tady tento problém lépe překonat. Spotřebiteli nejvíce diskutované téma jsou pesticidy, chemická ochrana rostlin, případné rezidua pesticidů v potravinách. A z pohledu zemědělství a i z mého pohledu jsou hlavním problémem herbicidy,
na kterých je konvenční zemědělství závislé a ty herbicidy mají poměrně velký negativní vliv na půdu. Z celkového pohledu hovoříme o rozvratu zemědělské soustavy, ztrátě vyváženého organismu zemědělského statku. To znamená, jak byl dřív ten zemědělský podnik utvářen po staletí s vazbou chovu zvířat, pěstování krmiv v jednom podniku, tak ty podniky se v tom vývoji, v té industrializaci měnily. Odpojily se podniky živočišnou výrobou, které nemají vazbu na půdu. Na druhou stranu intenzivní podniky na orné půdě už nemají žádnou živočišnou produkci, nepěstují krmoviny, to znamená, nemají už ty vyvážené osevní postupy, jak to bylo dříve. To byl taky velký dopad, negativní dopad toho nástupu toho intenzivního zemědělství. Samozřejmě se diskutuje i negativní vliv konvenčního zemědělství na životní prostředí, půdu, na vodu, biodiverzitu. To jsou věci, které i v našich dokumentech oficiálních lze dohledat a i z toho důvodu se podporují právě alternativní, ekologičtější metody a udržitelné zemědělství a mezi tím ekologické zemědělství. A asi největší problém, anebo jak to cítili ti zemědělci, zakladatelé, byla destrukce půdy jako takové, ztráta vitality rostlin, tím i zvířat a ve svém důsledku i vitality lidí. Tady na tom slajdu FIBLu, který je stále platný, vidíte tu diskuzi o těch chemických pesticidech, když bych to řekl zjednodušeně, že oni mají určitě měli výhody právě v tom zvyšování intenzity a snižování pracovní náročnosti. Zvýšily se výnosy, byla větší výnosová jistota a jejich používání se usnadnila i práce. Ale ty nevýhody převažují. Ta rezidua v potravinách, vznik rezistentních druhů a populací, nestabilita ekosystému, znečištění životního prostředí, špatné hospodaření s energiemi a závislost zemědělců. Takže toto si myslím, že je jeden z hlavních důvodů, proč vznikla i historicky ta alternativa ekologického zemědělství, která ty chemické pesticidy nepoužívá. Vlastně tu alternativu si vytvořili zemědělci sami a sami si narýsovali nebo vytvořili ta pravidla. Je to zajímavé, nevzniklo to nikde v žádném výzkumném ústavu ani v nějaké Evropské komisi. Ta pravidla si vytvořili sami historicky, sami ekologičtí zemědělci se svými protagonisty, jak o tom ještě budu hovořit dál, a zejména je ukotvili ve svých svazových směrnicích. Tady vidíte tu hlavní ideu, že vše závisí na tom snímku, že vše závisí na té zdravé půdě a že postupně přes zvířata nebo zdravé rostliny se dostanou spotřebitelé ke zdravým potravinám. Tak toto pojímali právě i zakladatelé ekologického zemědělství. Nemůžeme nezmínit zakladatele nebo jednoho z prvních myslitelů, který ta negativa na základě dotazů zemědělců v tehdejším Prusku zmínil a ve svém zemědělském kurzu už před 100 lety nastínil základy biologicko-dynamického zemědělství. Byl to Rudolf Steiner a ten vlastně přišel s novou ideou, že zemědělský podnik je živý organismus, který má být co nejvíce pestrý a nezávislý na okolí. On nazval to organismus zemědělského podniku. Jakoby návrat k tomu uzavřenému zemědělskému podniku, o které jsem hovořil předtím. Ale ten jeho kurz nebyl možná až tolik založen na vědeckých poznacích, byl založen na principech antropozofie a byla to taková spíš duchovně orientovaná přednáška, která se současnému čtenáři, když by ten zemědělský kurz četl, poměrně těžce chápe. Ale zajímavé je, že ta biodynamika, biodynamické zemědělství a jeho značka Demeter se stále drží a je to poměrně význačný směr a metoda ekologického zemědělství, která se vyznačuje používáním biodynamických preparátů,
Krávy se neodrohují, někteří používají takzvané výsevní dny. Je tam hodně, hodně ezoteriky. Ty další směry, které potom položili základ takzvanému organickému zemědělství nebo organicko-biologickému zemědělství, tak už byly založeny na pozorování půdy, půdních pokusech, významu mikroflóry a ať už to byla Soil Association v Anglii a její zakladatel Sir Albert Hayward, který akcentoval propojení půdy rostlin, zvířat, venkova, zdraví celé populace. A obdobně k tomu přistupovali protagonisté ve Francii, Claude Aubert, anebo ve Švýcarsku manželé Millerovi a spodním mikrobiologem Hans-Petrem Ruschem, a ty vlastně dali základy pro směrnice biologicko-dynamického zemědělství, které teď respektují svazy Bioland, Naturland, Biosvis a tak dál. Ale k tomu bych chtěl říct, že teďka vlastně my chápeme ekologické zemědělství jako jedno, které je dáno v podstatě standardem v Evropě jednotným, a k tomu snad se ještě rozlišuje to biologicko-dynamické zemědělství Demeter. Jaké jsou hlavní a zásadní principy ekologického zemědělství? Usiluje o podporu a ochranu přírodních zdrojů, o nižší závislost na vnějších vstupech a o perspektivně udržitelnou produkci zdravých potravin. Na tomto snímku vidíte to propojení v zemědělském podniku živočišné a rostlinné produkce, ale tento snímek už je z publikace, která je poměrně nová. Je to z roku 2022 z publikace FIBLU, která vyšla také v českém jazyce. A zde jsou vidět i možnosti, že ten zemědělský podnik už nemá tu živočišnou, nebo ten ekologický zemědělský podnik nemá tu živočišnou produkci a dokáže produkovat vlastně na základě hnojení a procesu jen z rostlinné produkce. Vidíte, že tam je možná vlastně v tom slajdu i produkce čistě rostlinná, anebo ve vazbě na ten podnik s živočišnou výrobou. Že to ekologické zemědělství je jednak postaveno na těch cyklech, ale je postaveno také na určitých předpokladech dobrého stržnění, což je podmínkou ekologická certifikace, a že ten ekologický zemědělský podnik musí být také rentabilní. Takže tohleto schéma se mi líbí. Velmi staré schéma vlastně je, s kterým se, když Česká republika začala vstupovat do Evropské unie, tak se hodně hovořilo o tom, že to zemědělství je multifunkční, že vlastně má plně další cíle než jen produkci potravin. Rozvoj venkova, zaměstnanost obyvatel, férovou cenu za potraviny, že má ekologické cíle, ochranu životního prostředí, podporu biodiverzity. Teď se hodně hovoří o významu zemědělství v zmírňování klimatické změny nebo adaptaci na klimatickou změnu, nebo v poslední době se hovoří, že jaký je význam zemědělství, nebo jak se bude zemědělství chovat v době, kdy budou velká sucha nebo nějaké klimatické problémy. A když si všechny tady tyto diskuze dáme do takových těchto kruhových grafů, tak zjistíme, že vlastně to ekologické zemědělství je v tom centru a všechny, vždycky, když se ty diskuze vedou, tak to ekologické zemědělství ty cíle naplňuje. Takže z mého pohledu je to dobrý multifunkční model a je perspektivní i proto do budoucna pro Evropu. A i z toho důvodu je dotováno a je to potřeba brát jako kompenzace za zaplnění tady těchto mimoprodukčních funkcí. Teď v další části prezentace se dostávám k obecným zásadám ochrany půdy, která je, tak jak bylo vidět, i u těch otců zakladatelů klíčová. A všechny pěstební systémy, zejména zpracování půdy, musí být tak uspůsobeny, aby zachovávali a zvyšovali obsah humusu v půdě. Musí být zachována a zlepšována půdní stabilita, biologická diverzita,
a musí se zamezit škodám, které vznikají erozí a utužováním půdy. Ta půdní úrodnost v ekologickém zemědělství je chápána trošku jinak než v konvenčním zemědělství. Tady chápem především jako výsledek biologických procesů a v konvenčním zemědělství je půdní úrodnost schopnost vyživit rostliny, ale minerálním hnojením, které se dodává externě v té minerální rychlorozpustné formě. Takže v tom je velký rozdíl v té filozofii půdě a vyživě rostlin. K tomu se ještě dostaneme. I v ekologickém zemědělství se dbá na stálý pokryv půdy. Teď je to velké téma, ta minimalizace zpracování půdy, bezorební systémy, takzvané regenerativní zemědělství. Ale to, co je teďka velký objev regenerativního zemědělství, o tom ekologické zemědělství, o používání statkových hnojiv, stálých pokryvů půdy, mezi plodin, zeleného hnojiva, o tom ekologické zemědělství hovoří a ve svých pravidlech to má již od samého počátku. Půdní úrodnost a zásobování živinami se zajišťují hlavně vyváženými víceletými osevními postupy s využíváním meziplodin, podsevu a zeleného hnojení. Víte, že konvenční zemědělství často osevní postupy nemá ani a se zaměřuje na umisťování tržních plodin do osevního postupu podle poptávky, takže toto ekologické zemědělství si dovolit nemůže. Obzvlášť ty farmy, které nemají živočišnou produkci, dostatek hnoje, tak musí velmi přesně dbát o ten osevní postup, aby se zajistili dostatečné výnosy. Taková zásadní věc, kterou v ekologickém zemědělství doporučujeme, že v ekologickém zemědělství nehnojíme rostliny, ale pečujeme o půdu. Dalo by se říct jinými slovy, že hnojíme půdu a ne rostliny. Využívají se k tomu leguminózy, tedy motylopěté rostliny, další meziplodiny i z jiných rodů a čeledí a také statková hnojiva, včetně kompostu. Že u těch meziplodin se musí dávat pozor na to, jestli se v daném osevním postupu pěstuje daný typ plodin, tak aby to nevedlo k půdní únavě nebo konkurenci. Takže na to je poměrně složitý systém určování, jaké meziplodiny, jak se vypořádat s obdobími sucha během vegetace a tak dál. V ekologickém zemědělství se musí využívat ekologicky vyrovená osiva a sadba. Zde jsou možné výjimky, o tom bude řeč v dalších prezentacích. A upřednostňují se vhodné odrůdy, zejména odrůdy odolné nebo rezistentní proti škodlivým organismům. Ale také se šlechtí speciální odrůdy s hluboce kořenící, které jsou schopny si osvojovat lépe živiny než běžné odrůdy, takže i to otázka odrůd je nyní velké téma. Tady vidíme ten starý snímek, který jsme používali ještě v těch původních učebnicích a vidíte, že na vysvětlování toho hnojení v ekologickém zemědělství jsme si nedovedli představit ten statek bez chovu hospodářských zvířat. Vlastně tady je popsáno v tom koloběhu živin všechno, o čem jsem hovořil, ale je tam velmi důležitý ta hospodářská zvířata, zejména přežvíkavci, pro které se musí pěstovat jetelotrávy a další krmné plodiny. A vlastně jsme si nedokázali ani představit, že by možno mohlo existovat rostlinná výroba bez živočišné produkce, bez hnoje. Ale v současné době je spoustu ekofarem k tomu donuceno, protože třeba chov dojnic nebo dalšího skotu, nevím, na Jižní Moravě není rentabilní. A je to běžnou praxí hospodaření rostlinné výroby bez živočišné produkce. Co se týče hnojení, tak všechna doplňková hnojiva, pomocné půdní látky nebo přípravky na ochranu rostlin mohou být používány v ekologickém zemědělství, pokud jsou vyjmenovány v předpisech ekologického zemědělství. To znamená, jejich,
jejich složení, jejich ty principiální, to zatřídění té hnojivé látky a nebo té účinné látky přípravku na ochranu rostlin. Nejsou v těch předpisech vyjmenovávány ty konkrétní obchodní produkty, ale ty látky. Také o tom bude řeč v té specializované prezentaci na rostlinnou výrobu, na rostlinnou produkci. Minerální dusíkatá hnojiva jsou zakázána. Důvodem toho je, že koloběh dusíku na ekofarmě lze uzavřít lépe, respektive ho lze poutat ze vzduchu pomocí bobovitých rostlin. Ta průmyslová dusíkatá hnojiva narušuje rovnováhu v půdě a přehnojené rostliny potom jsou náchylnější na škodlivé organismy, známe různé projevy poléhání a tak dále. Takže ten dusík jako takový je vedle herbicidů docela v těch předpisech ekologického zemědělství řešen a považuje se za přehnojování dusíkem, zejména produkční hnojení na list, a tak za negativní jev, který potom vede k tomu nerovnovážné soustavě té rostlinné produkce. Tady je zase z té zmíněné publikace pěkný slide o tom, snímek, který ukazuje, jak důležité je ta půda a péči o půdu, aby se mobilizovaly živiny právě z té matečné horniny a pomocí půdních organismů a dalších jiných procesů, než je jenom symbiotická fixace dusíku. Jsou tam procesy mykorhýzy, je to střídání hluboce kořenících rostlin, mělce kořenicími a tak dál. To znamená používat všechny tady ty agrotechnické postupy, aby ta půda byla co nejkvalitnější a aby zpřístupňovala živiny pro rostliny. A aby dusík, který má trošku specifický pohyb, aby se koloval v té zemědělské soustavě a ty rostliny byly zásobeny. Už jsem se to zmiňoval, jsou to leguminózy v osevním postupu. Musí být zastoupeny v dostatečném složení. Víte, že zemědělci, kteří nemají živočišnou produkci, tak pěstují třeba vojtěšku nebo jetele jenom proto, aby zlepšili půdní vlastnosti, aby se poutal dusík a tak dále. Takže to vlastně ty leguminózy v osevním postupu mají klíčovou roli. Podporují půdní úrodnost, poutají vzdušný dusík, ale také napomáhají uvolňování živin v půdě a k jejich aktivní mobilizaci a kypří půdu. Klíčová je podpora půdních mikroorganismů. Je to oživení půdy, zapravení posklizňových zbytků, pěstování víceletých jetelotravních porostů například, zelené hnojení mezi plodiny, klíčové je používání vyzrálého hnoje a kompostu. Pro ochranu půdních mikroorganismů je také důležitá správné zpracování půdy. Už dávno se říkalo, ještě že před vynálezem těch regenerativních metod, že v ekologickém zemědělství, když orat, tak jenom mělké obracené půdy, případně hluboké kypření, nepoužívat rotavátory, rotační zařízení, které rozbíjí půdní strukturu a tím vlastně likvidují půdní mikroorganismy, a zejména neutužovat půdu pojezdy těžkou mechanizací. Teď se dostáváme k ochraně rostlin. Ta je, dalo by se říct, klíčová a z toho zemědělci, kteří vstupují do ekologické zemědělství, mají největší strach. Nesnad z výživy, jakým ty rostliny, jestli budou růst, jaké budou dávat výnosy, ale jestli udrží pozemky v bezplevelném stavu, bez škůdců a bez chorob. Pro udržování rostlin ve zdravém stavu se preventivně používají, nebo přednostně používají preventivní metody. Pouze jestli ty preventivní metody jsou nedostačující, tak se mohou používat přípravky s účinnými látkami, které jsou vyjmenovány v platných předpisech ekologického zemědělství. Často se používají i další látky, které nejsou v té kategorii přípravku na ochranu rostlin, ale jsou to různá pomocné prostředky, rostlinné preparáty, stimuláty. Někdy to jsou
přípravky nebo prostředky registrované jako hnojiva. Nazývá se to takzvané postřikové, ekologické postřikové plány. Je to celý systém takových opatření, která zemědělci mají propracované, ekologičtí, zejména v trvalých kulturách, jako takový špičkový příklad bych uvedl révu vinou, ale i v ovoci a zelenině. Ještě jednou opakuji, nejsou povoleny žádné herbicidy a regulace plevelu se provádí vyváženým osevním postupem, mechanicky, případně termicky. Jenom tak pro zajímavost, nedávno jsem viděl na chmelařském dni i elektrickou plečku, která ničila plevele elektrickými výboji, ale to je zatím v plenkách, takže i takto se dají regulovat plevele. Tady je ta pyramida integrované ochrany rostlin a to základní schéma integrované ochrany rostlin je platné pro ekologické zemědělství. Zase zopakuju úplně v té základně, to nejdůležitější jsou preventivní opatření, volba odrůd, odolných odrůd, volba stanoviště, tak, aby tam byl dostatek proudění vzduchu, oslunění, důležité správné hnojení a podpora užitečných organismů. Pak teprve nastupují fyzikální metody, různé biologické a biotechnické metody a nebo podpora zdravotního stavu rostlin těmi pomocnými prostředky. A teprve na konci té pyramidy, jak je napsáno červeně, přichází ke slovu ty přímé přípravky na ochranu rostlin. Tady bych chtěl říct, že toto se lépe prezentuje v integrované produkci, kde ty přípravky na ochranu rostlin mají poměrně rychlou účinnost, působí systemicky, tedy prostřednictví pletiv a dokážou i tu zasaženou rostlinu vyléčit. Kdežto kromě snad některých bioagens, jsou to v ekologickém zemědělství povolené látky, které jsou na bázi kontaktních, například síry, mědí, ale i dalších látek. A tam je taky potřeba počítat s tím, že ten jejich efekt je pomalejší a že je potřeba je také používat preventivně. To znamená, tady ještě bych doplnil třeba do toho systému, do této pyramidy, využívání prognózy, signalizace, aby ten zemědělec věděl, kdy jsou jeho porosty v ohrožení a mohl reagovat třeba i preventivně, i s tou ochranou. Na tomto snímku je snad takový nejdiskutovanější nebo nejvíce používaný stroj specificky pro ekologické zemědělství, což jsou prutové plecí brány. Bez těch si podnik s ornou půdou vlastně nemůže svoji existenci vůbec představit, kromě účinku pro pletí a odstraňování plevelu má i velmi dobrý účinek jako na provzdušnění a podporu mineralizace porostu a regenerativní vlastně, což nahrazuje částečně i to regenerativní hnojení třeba v osimých obilovinách. A dalším diskutovaným strojem jsou to speciální kultivátory, kterým je možno ukončit vegetaci mezi plodin anebo jetelovin bez herbicidně, tedy provozovat regenerativní zemědělství v ekologické produkci, kdy je možno ukončit vegetaci mezi plodin právě tady tímto velmi, velmi sofistikovaným zařízením, které tady konkrétně je to kultivátor od firmy Treffler. Teď se dostáváme k živočišné produkci. Je třeba říct, že v ekologickém zemědělství je možné v souladu s právem Evropské unie chovat pouze vyjmenované druhy hospodářských zvířat. A to je skot, koně, prasata, ovce, kozy, nově jelenovité, to tam nebylo dřív, králíky, drůbež, ryby, živočichy pocházející z akvakultury, včely a hmyz, to je také nové, určený k lidské spotřebě nebo k výrobě zpracované živočišné bílkoviny.
A toto se přeneslo i do vyhlášky, která je provádí náš zákon o ekologickém zemědělství, a tam se uvádí, že druhy hospodářských zvířat zde neuvedené lze na ekofarmě chovat pouze jako zájmové chovy, které nejsou předmětem podnikání v ekologickém zemědělství. Takže to je k těm vyjmenovaným druhům. A teď obecná pravidla chovu hospodářských zvířat. V jedné produkční jednotce musí být všechna zvířata chována podle zásad ekologického zemědělství. Konvenční chov je v podniku povolen pouze, pokud je jasně oddělen a pokud se jedná o jiný druh hospodářských zvířat. Není možné provozovat ekologické chovy bez vazby na půdu. A je regulována také horní hranice zatížení půdy. Tady to řeknu možná ne úplně přesně, jak to je v tom evropském nařízení, ale jde o to, aby ten ekologický podnik nezatížoval půdu, životní prostředí, protože samozřejmě ten dobytek produkuje hnůj a to může být negativní na spodní vodu, zatížení míst živočišnou produkcí, nerovnoměrná distribuce a tak dále. Proto se to dřív počítalo podle dobytčích jednotek, vlastně orientačně jedna dobytčí jednotka na hektar, pak se to přepočítávalo přes dusík, tak se říkalo zhruba 170 kg dusíku na hektar, to je ta horní hranice. Ale u nás se s tím moc nesetkáváme, u nás máme spíš opačný problém, že těch zvířat v tom ekologickém podniku je málo, a tím ale tu dolní hranici, ta není určena v pravidlech ekologického zemědělství a určují nějaká dotační pravidla na travní porosty, kde zase je snaha, aby když se podporují ekologické travní porosty nebo obecně travní porosty, aby byly zatíženy zvířaty, aby tam nějaká produkce byla, aby tam byli nějaký lidi, kteří se o ty zvířata musí starat. Takže ta dolní hranice je spíš určena v dotačních pravidlech. A to už jsem o tom mluvil, že ta rostlinná produkce bez živočišné výroby je možná i z hlediska technicky, ale i z hlediska pravidel ekologického zemědělství. Upřednostňují se původní odolná plemena. Tady bych skoro to viděl jako tu analogii k těm odrůdám, o kterých jsem hovořil. Je doporučen uzavřený obrat stáda na ekofarmě a nákup zvířat je možný zejména z ekologického zemědělství. Zase jako u osiv jsou možné výjimky. Upřednostňuje se přirozená plemenitba a prevence a odolnost před léčením. Úpravy těl zvířat jsou velmi omezeny. Zase bude o tom speciálně hovořeno v té prezentaci o živočišné produkci. Léčení nemocných zvířat běžnými léky je možné. Zdvojnásobuje se zde ale ochranná lhůta. Dalo by se říct, že my samozřejmě ta nemocná zvířata v ekologickém zemědělství nenecháme trpět, a to, co předepíše veterinář pro to, aby byla ta zvířata vyléčena, aby netrpěla, takže se respektuje. Akorát tam je to zdvojnásobení té ochranné lhůty. Ustájení musí odpovídat fyziologickým a etologickým potřebám zvířat. Je nutno zajistit pohyb zvířat, a to výběhem nebo pastvou, nebo výběhem a pastvou. Důležitý čerstvý vzduch, ochrana proti slunci a extrémním počasí, dostatek prostoru, ústlaných stáj je nutno zajistit dostatek čisté a kvalitní podestýlky. Vše má vést k dobrému zdraví zvířat a k dlouhověkosti. V ekologickém zemědělství se dlouhověkost upřednostňuje před intenzitou a vysokou užitkovostí jenom během několika let. Dobrým příkladem odlišného přístupu konvenčního ekologického zemědělství jsou například dojnice, kde v ekologických chovech se upřednostňuje dlouhověkost a produkce na více laktací. Průmyslové chovy s řízenými režimy v ekologickém zemědělství nejsou povoleny. Nějaké ty stáje bez přirozeného osvětlení, s řízenými režimy a tak dále. Ale tady k těmto pravidlům ustání bych řekl, že se hodně to ekologické zemědělství zbližuje s obecnými pravidly, které pro chovy hospodářských zvířat, které se zpřísňují v Evropské unii.
obecně. I díky lobbingu ochránců zvířat. A to je určitě dobře. Ale když ekologické zemědělství vznikalo, tak tato pravidla byla dosti důležitá a byla dosti o to přísnější, než to bylo dřív v tom konvenčním zemědělství. Co se týče krmení, tak podstatná část krmné dávky musí pocházet z vlastní ekologické produkce. Krmné přípravky typu stimulátorů, konzervantů, zkutňovačů, krmiv syntetického původu, jako je třeba zkrmování močoviny pro skot a tak dále, nejsou povoleny. Rutinní a profilaktické používání syntetických léčiv a stimulátorů, hormonálních látek také není povoleno. Teď k přechodnému období. Dříve, než může být produkce označena jako ekologická, například bio, musí pozemky i zvířata projít takzvaným přechodným období, konverzí. To znamená, že se na nich po celý čas konverze již musí hospodařit nebo pečovat o zvířata podle zásad ekologického zemědělství. A k té konverzi ta specifika budou zase, jak dlouho, jaký je rozdíl trvalých kultur, jak je to s živočišnou produkcí, tak o tom bude hovořeno v těch specializovaných prezentacích. Tady bych ale i z vlastní praxe, nebo že ty podniky znám, a bych chtěl říct k té reálné konverzi, zejména co se týče rostlinné produkce, kdy ten přechod zpět z konvenční půdy, obzvlášť jestli byla nějaká zatěžovaná jednostranně, tak je poměrně dlouhý. Ten proces sice podle předpisu stačí 2 roky, ale reálně, než se dostane ta půda do dobré kondice, tak to je dlouhý proces a ten může trvat 10 i více let. Teď se hodně diskutují GMO nově s těmi novými genomickými technikami, tak jenom si zopakujeme, že GMO se nesmí používat v ekologickém zemědělství ani v zemědělské prvovýrobě, ani při zpracování její produkce. Jediná výjimka, tak jako se nahlíží na to veterinární lékařství, tak se to tolik neřeší ve veterinárních léčivech. Ale co bylo relativně nové, že už se negarantuje ta absolutní nula v ekologické produkci, protože i zde je možné, aby vznikla nějaká náhodná nezaviněná kontaminace a zavedla se hranice té možné nezaviněné kontaminace 0,09%. A to je stejné jako v předpisech u konvenčních produktů, které se odlišují GMO a ne-GMO. Ale zapamatujme si, že se GMO nesmí používat a do budoucna to bude u těch nových genomických technik, o kterých se teď hodně hovoří a připravuje se nové evropské nařízení a ty nebudou možné používat v ekologickém zemědělství také. A ekologické hnutí bude usilovat o to, aby i ty nové odrůdy, třeba které vzniknou těmi novými genomickými technikami, tak aby byly řádně označeny a zejména co týče osiv a sadby, tak aby ekologičtí zemědělci měli volbu a nemuseli a nemohli je používat. Vzhledem k tomu, že je to ještě ve fázi příprav, tato pravidla, tak se tomu nebudu blíže věnovat, jenom si pamatujme, že ani ty NGT, nové genomické techniky, nebudou v ekologickém zemědělství a to ani podle předpisů Evropské unie nebudou moc být využívány. Tady bych chtěl zhrnout základní omezení v ekologickém zemědělství, co se nesmí používat. Nesmí se používat rychle rozpustná průmyslová hnojiva, například žádná syntetická dusíkatá hnojiva. Nesmí se používat chemicko-syntetické pesticidy, zase je to taková zjednodušující formulace, ale ve svém důsledku platná a zase tady bych akcentoval ty herbicidy. Nesmí se používat GMO ani nové genomické techniky. Dále se nesmí používat mikrovlnný ohřev, nanomateriály a ionizující záření. Takže to bylo k těm pravidlům ekologického zemědělství, to obecné shrnutí. A teď bych se
chtěl dostat ještě k roli nevládních organizací, které sehrály zásadní úlohu při formulování pravidel ekologického zemědělství a vůbec prosazování ekologického zemědělství ve světě. Byly to zejména svazy ekozemědělců, kteří úzce spolupracovali a spolupracují se spotřebiteli a environmentálními nevládními organizacemi. Tady bych chtěl zvýraznit význam celosvětového hnutí organického zemědělství, ekologického zemědělství, to jsou synonyma. Že jo? To je IFOAM Organics International, to je celosvětová organizace, která vydává i ty přehledy organicky, ekologicky obhospodařované půdy a má další poměrně význačné aktivity, vydává rámcové směrnice ekologického zemědělství, podle kterých se řídí třeba nově přistupující země a tak dál. A u nás v Evropě, v Evropské unii má velký význam, jmenovalo se to IFOAM EU Group, teď se nově jmenují IFOAM Organic Europe, kteří jsou partneři Evropské komise při tvorbě pravidel a dotací pro ekologické zemědělství a tato nevládní organizace zastává stále velmi velký význam. V Evropě to jsou zejména svazy ekozemědělců. U nás je to sice jinak, ale třeba v Německu nebo v Rakousku nebo i ve Švýcarsku v podstatě všichni ekologičtí zemědělci až na výjimky jsou členy nějakého svazu, byť můžou hospodařit takzvaně EU bio a nebýt členy svazu, ale oni jsou často, protože ty svazy jim nabízí výhody v poradenství, zastupování jejich zájmů, ve značení, ty značky, že jo, je tam úzká spolupráce od zemědělce přes pracovny až po obchody, ta značka, ty svazy podporují ty své značky, mají i své nadstandardy, o kterých budu mluvit, takže ten význam těch svazů je stále velký. V České republice k hlavním zakladatelům ekologického zemědělství patří svaz producentů a zpracovatelů biopotravin, aktivní už vlastně za minulého režimu a pracuje od roku 90, jen se přejmenoval nyní na Probio svaz ekologických zemědělců se sídlem v Šumperku. Má podobné role, jak jsem hovořil třeba u toho svazu Bioland. Má regionální pracoviště, svá regionální centra po celé republice a zastupuje také zájmy ekologických zemědělců v České republice i mezinárodně. Dále bych zmínil Ekovín, což je svaz integrované produkce révy a výroby vína, ale i ekologické. Je tam poměrně velké zastoupení ekozemědělců v Ekovínu, anebo Bioinstitut, obecně prospěšnou společnost, která se věnuje odborným činnostem v ekologickém zemědělství, výzkumu a zejména přenosu know-how. Je to partnerský institut švýcarského FIBLU, Výzkumného ústavu pro ekologické zemědělství, a je to zřizovatel a koordinátor České technologické platformy pro ekologické zemědělství, která zase je členem toho IFOAMu evropského. Takže i v České republice mají nevládní organizace poměrně velký význam. Tady bych chtěl zmínit význam a vývoj evropského nařízení o ekologickém zemědělství. Ta role byla zásadní a prosadili ho právě ty evropské svazy. A to nařízení bylo poprvé definováno, formulováno v roce 1991. Bylo to známé nařízení 2092, které zejména zakotvilo ochranu těch synonym, těch pojmů eko, bio, organic, že jsou výhradně určeny pro označování postupů v ekologickém zemědělství, v kontrolovaném ekologickém zemědělství a označování produkce a surovin může být taky pouze z těchto systémů. Ono, jsme to začali doceňovat už tehdy, ale teď, když vznikají spoustu dalších trendů, regenerativní zemědělství, integrovaná produkce, nízkoriziková produkce a další uhlíkové zemědělství, všechno se jakoby tváří ekologicky, ale potom v tom označování produktů značit tyto produkty jako ekologické, biologické nebo organické není možné. Takže to je velká výhoda a to evropské nařízení bylo klíčové, že se tohodle v Evropské unii dosáhlo.
A vlastně i v ostatních zemích, třeba mimo Evropskou unii, tohleto kopírují a ten princip toho nařízení evropského se zdá dobrý a ten koncept je uplatňován i v jiných zemích. To, že je ekologické zemědělství od té doby v Evropské unii uzákonilo, to umožnilo vyplácet dotace. Zavedla se značka bioprodukce a tady vidíte na tom snímku vpravo, že od toho roku 1991 na tom grafu, jak narůstají také počty a plochy ekologických zemědělců v Evropské unii. Strmě to šlo nahoru. I v České republice, když byl vyhlášen nějaký dotační titul, nebo když byly tady tyhle ty motivační faktory, tak jde nahoru počet těch zájemců nebo těch ekologických zemědělců. Význam, o tom jsem hovořil, význam toho evropského nařízení přesahuje Evropskou unii, je to jeden z nejužívanějších standardů celosvětově a je to významnější standard ještě než ty směrnice soukromé. Důležité bylo také to nařízení 834 roku 2007 a jeho prováděcí předpis nařízení komise 889. S tím se nám pracovalo dobře, v tom nařízení komise byly zhrnuty všechny ty přílohy a prováděcí akty a bylo to poměrně přehledné. Samozřejmě je obtížné vždycky v té evropské legislativě v tom prostředí se orientovat v tom novém nařízení a také my jsme se ještě nezžili s tím novým nařízením Evropského parlamentu a Rady EU z roku 2018, 848, kdy vlastně platí od roku 22, ale ještě všechny ty předpisy prováděcí nejsou zveřejněny a ještě ani výklady nejsou zveřejněny, takže celkem se v tom ještě i my jako orgány obtížně orientujeme. Ale o tom bude zase hovořeno spíš v těch specializovaných prezentacích. Takže ale závěr je, že tady máme nové nařízení 2018/848 od roku 2022. Ta certifikace bioprodukce probíhá podle nařízení Evropského parlamentu a rady, podle té 848. Je to základně nejrozšířenější standard nejen v Evropské unii, ale využívá se i v mezinárodním obchodě. Zároveň s tím logem, to máte vpravo, ten eurolisteček, EU biologo se může používat, se používá údaj o místě produkce surovin, buď to je ta surovina EU, bio EU, nebo mimo EU, nebo může být částečně z EU, nebo mimo EU. To tady nemám napsané, ale lze také použít to označení, že ta surovina je jenom z jedné členské země, to znamená, může se uvádět, že ta surovina třeba je z České republiky s použitím značky CZ a tím ten spotřebitel vidí například na mléčném výrobku, že je to vyrobeno z českého mléka. Česká biozebra, to je ta značka, která doplňuje ten eurolisteček na našich bioproduktech, je ochrannou známkou ve vlastnictví státu, ale vlastně nepoukazuje ani na český původ, ani na vyšší standard produkce. Je to takový doprovodný znak historický vlastně. Od samého začátku ekologického zemědělství v České republice lidé ho znají, tu biozebru. Ale obdobně jsou i jiné státní značky, které se používají společně s tím evropským logem. V Německu je to takzvaný, tam máte dole Biosiegel a zase nemá žádný údaj o tom, že to je německá nebo nadstandardní produkce. To jinak to je u nadstandardních soukromých směrnic, které používají zejména ty svazy. Tam oni se často brání i některým trendům v Evropské unii, například je poměrně, když se zavedlo zpřísnění krmení hospodářských zvířat, že musí být krmená výhradně z bioprodukce, tak se zintenzivněji dovozí i krmiv z mimo Evropské unie. A proti tomu se třeba bránili německé svazy, aby motivovali výrobu těch biokrmiv a krmného obilí a dalších produktů v Německu, tak řekli, že musí primárně se dokupovat krmení, jestli chtějí získat tu značku
Bioland, Demeter, Naturland a tak dál, tak musí využít nejprve certifikaci podle jejich privátního standardu. To znamená, že to musí být značku Bioland. A ten standard, nebo ten nadstandard není, když pominu specifikum Demeteru, není o moc přísnější. Má některé věci, které se týkají například ochrany rostlin, jsou tam zakázány, nebo některé látky, já nevím, třeba se, pokud vím, v Rakousku Bio Austria nepovoluje přípravek Spintor, který jinak je v ekologické produkci jako insekticid povolen, ale může mít také negativní vliv na ostatní necílové necílových hmyz, na včely a tak dále, tak ho třeba nemají povolený, nebo v trvalých kulturách mají méně mědi a tak dále. Potom tam bývá často požadavek celofaremnosti, to znamená, že celý ten zemědělský podnik musí být převeden do ekologického zemědělství, není tam povolena souběžná produkce, aby získali tu nadstandardní značku, nebo tam jsou další požadavky, tím se vyznačují zejména Švýcaři na Biosvis, že mají takzvané ekologické stabilizační plochy, že musí být 5% z celého podniku, musí být v souladu s přírodou, musí to být takzvané ekologické stabilizační plochy, které jsou definované. Demeter zase vyžaduje chov hospodářských zvířat na farmě, a to i například, když to jsou vinaři, tak musí mít nějaká hospodářská zvířata. Takže několik těchto takových jednotlivostí v těch nadstandardech je, ale je to, myslím, že ta baseline, ty základy, jak jsou definované v evropském nařízení, tak jsou zásadní, tak jak jsem o tom hovořil předtím. V České republice je o té legislativě základní zdroj informace na portálu e-agri. Tam si můžete kliknout na životní prostředí, ekologické zemědělství a dostanete se na legislativu. A tam uvidíte, tam najdete všechny ty předpisy, jak evropské, jednak to nařízení, o kterém jsem hovořil, a tak, ale i další prováděcí předpisy. Ještě jednou opakuji, že to evropské nařízení je přímo aplikovatelný předpis Evropské unie, platný v tom znění v České republice, takže k němu nemusí být žádné další prováděcí pokyny. A dále na tom portálu e-agri v té legislativě uvidíte také české normy. Je to zejména teda ten náš český zákon o ekologickém zemědělství z roku 2000, číslo 242. On potom je platný ve znění těch pozdějších předpisů. On se hodně změnil v tom roce 2004, když jsme vstoupili do Evropské unie. Vlastně se z toho zákona vyndali všechny věci, které se týkají právě té produkce, pěstování, chovu hospodářských zvířat, označování a tak dál. A zůstaly tam věci specifické pro Českou republiku, jako je registrace ekologických podnikatelů, registrace kontrolních subjektů. Je tam hovořeno o té naší značce ekologického zemědělství. Jsou tam sankce, různé správní poplatky a tak dál. Takže ten zákon samozřejmě je význačný, ale už neřeší ty primární pravidla té produkce. Takové specifikum České republiky jsou metodické pokyny, které k těm jednotlivým problematikám vydává odbor environmentální a ekologického zemědělství na ministerstvu a upravuje další pravidla, jak z chovu hospodářských zvířat, tak pravidla k určování reziduí, k osivům, úpravám hospodářských zvířat a tak dál, tak o tom taky bude řeč. Takže ty metodické pokyny, cílem je sjednotit přístup všech těch kontrolních orgánů a kontrolních subjektů, aby se k tomu výkladu přistupovalo společně. Jak je organizovaná kontrola v České republice? Kontrolu provádějí kontrolní subjekty, to jsou ty soukromé kontrolní certifikační organizace, které jednak kontrolují a certifikují operátory v souladu s tím nařízením 848, ale také v souladu s tou ISO normou 17065 o činnosti certifikačních orgánů a jsou ještě nezávislé
akreditovány ČIA. Takže každý operátor musí mít smlouvu s kontrolním subjektem, s tou kontrolní soukromou organizací. A ten přímý dozor navíc nad tím, státní dozor zajišťují kontrolní orgány. Kontrola ekologického zemědělství podléhá evropským předpisům o úředních kontrolách. Tedy bych chtěl říct, že i činnost těch kontrolních subjektů, těch soukromých, se do toho započítává. Když sem přijde audit z Evropské komise, tak my prokazujeme jako stát i fungování jak těch kontrolních subjektů, tak těch státních kontrolních orgánů. A kompetentním příslušným orgánem, tedy jakoby tím nejdůležitějším zcela nahoře, je Ministerstvo zemědělství České republiky. Tady to vidíte na takovém snímku, na takovém schématu, které se zdá možná až moc složité. On ten český systém taky trošku se odlišuje oproti jiným zemím s tím, že kromě těch kontrolních subjektů, jak my jim říkáme kontrolních organizací, jsou v České republice, to je KES, OPS, Biokont, SRO, Biokont.cz, SRO, ABCERT, akciová společnost a Bureau Veritas, Česká republika, kromě těchto kontrolních subjektů, přímo k těm operátorům, v našem případě k zemědělským podnikům, zemědělské prvovýrobě, můžou vstupovat také státní dozorové orgány. Největší roli v tom hraje UGZUS, který kontroluje nejen rostlinnou produkci, ale i živočišnou. A je takovým jako nejdůležitějším partnerem Ministerstva zemědělství, ale do tohoto systému státního dozoru je zapojena také Česká zemědělská potravinářská inspekce a státní veterinární správa. Teďka k těm rolím jednotlivým, což je poměrně důležité, až se v tom budete orientovat, tak ten hlavní orgán, takzvaný příslušný orgán, kompetentní autorita z angličtiny, je to Ministerstvo zemědělství, kde je to umístěno v sekci ekologického zemědělství, komodit, výzkum a vzdělávání. A ten zodpovídá za implementaci evropských nařízení a tvorbu závazných právních předpisů a metodických pokynů, tedy zjednodušeně řečeno za legislativu. Zajišťuje dozor na plnění právních norem a koordinuje kontrolu ekologického zemědělství. Schvaluje kontrolní subjekty, tedy ty soukromé certifikační kontrolní organizace, a provádí jejich supervizi. Vede správní řízení, uděluje sankce. Velmi důležité je také, že kromě OSIF uděluje výjimky, které jsou podle nařízení možné. Vede registr ekologických podnikatelů, ten takzvaný REP. Poskytuje informace médiím a tak dál. Podporuje vzdělávání osvětu v ekologickém zemědělství a osvětu biopotravin. Dává informace z IFU, které má ty různé informační kampaně. To všechno je v té jedné sekci, kde je to ekologické zemědělství. A tady bych chtěl velmi zmínit důležitou sekci pro fondy Evropské unie a zahraniční záležitosti, kde se v rámci programu rozvoje venkova vytváří pravidla pro dotace ekologického zemědělství. Takže teď víte, že to je v rámci nového strategického plánu, že jsou ta pravidla zase nová. Jaká je role mé mateřské organizace UGZUSu? Jako státní dozorový orgán provádíme úřední kontrolu ekologického zemědělství v podnicích zemědělské prvovýroby. Provádíme autorizaci vstupů do ekologického zemědělství, které jsou dohledatelné v registrech přípravku na ochranu rostlin a v registru hnojiv. Vedeme registr ekologických osiv a udělujeme výjimku na používání konvenčních osiv a rozmnožovacího materiálu. Vedeme taky registr těch heterogenních materiálů, ale to ještě nějaký význam nemá. Vydáváme seznamy doporučených odrůd pro ekologické zemědělství, ověřujeme účinnost přípravku a pomocných prostředků na ochranu rostlin využitelných v ekologickém zemědělství. Provádíme pokusy, zejména výživářský pokus dlouhodobý, ekologicky zajišťujeme povinná školení ekologického zemědělství a realizujeme v ekologickém zemědělství zahraniční rozvojové projekty. Teďka, jak se postupuje při porušení pravidel ekologického zemědělství?
tak to oznámení o porušení předpisu zasílají dozorové orgány i kontrolní subjekty na ministerstvo zemědělství, které podněty zpracovává a případně zasahuje a vede správní řízení. Na základě evropského nařízení 848 a našeho zákona 242 byl vypracován národní katalog opatření. Nesoulady jsou rozděleny do 4 kategorií. Méně závažný nesoulad za A, za B závažný nesoulad, za C velmi závažný nesoulad a až za D nejvyšší kategorie je kritický nesoulad. Jaké jsou sankce? Tak jednak je to sankce, kterou uděluje ten certifikační orgán, to znamená kontrolní subjekt, odejmutí certifikátu na ekologický produkt, a nebo sestupnění přechodného období, ale k tomu se ještě dostanu. Ministerstvo zemědělství uděluje finanční pokuty. Ve vazbě na to, a to je někdy citelnější než ta samotná pokuta, je ponížení nebo odejmutí dotací na ekologické zemědělství v závislosti na výši udělené pokuty. To už pak provádí ZIF. Sestupnění dotčeného pozemku v případě nálezu látek nepovolených v EZ nebo zvířat zpět na začátek přechodného období, to zase dělá ten kontrolní subjekt, ta soukromá kontrolní organizace, a nebo vyřazení subjektu ze systému ekologické produkce v případě opakovaných a závažných porušení či podvodů. Takže on přestane mít možnost značit jako bio, ale také může přijít o všechny dotace a může mu být ukončen závazek. A ke konci tady mám dva registry, které jsou aktuální. Je to ten REP, Registr ekologických podnikatelů. Je to veřejná aplikace zpřístupňující veřejné údaje o subjektech podnikajících v ekologickém zemědělství a které mají registraci na ministerstvu zemědělství. A každý musí mít registraci na ministerstvu zemědělství dle zákona 242. Je možné tam nahlížet na subjekty, jejichž registrace je dosud platná a v podstatě se tam můžete najít spoustu věcí. Připravuje se prezentace, jak pracovat s tímto REPem, naleznete ho přímo vstup do této aplikace, přímo zase naleznete v té záložce životní prostředí ekologické zemědělství a můžete si tam klikat, vyhledávat podniky podle IČA, podle toho, jakou produkci mají. A je to poměrně rozsáhlá aplikace, kde můžete kontrolovat i údaje o svém vlastním podniku. A nakonec tady mám ten systém, elektronický obchodní řídící systém Evropské komise Traces. Je to online nástroj pro spravování hygienických požadavků evropského trhu, včetně dovozu zvířat, rozmnožovacího materiálu, potravin, krmiv a rostlin. Používá se i pro dovoz, pro ekologické produkce certifikovaných bioproduktů ze třetích zemí. Umožňuje lepší kooperaci mezi příslušnými orgány i samotnými obchodníky. Je to nástroj pro efektivní dohledatelnost, výměnu informací a řízení rizik. A zase se v něm můžete zkusit hledat konkrétní případy. Tam je důležité, že ta veřejná databáze Traces platná je od roku 2023 její pro vystavování biocertifikátu v celé Evropské unii. Tady je snímek z toho Traces, ono to je možná méně viditelné, a tady jsem našel demonstrační farmu jako farmu pro bio, tady vidíte, kdo je její příslušný kontrolní subjekt, adresu, jsou tam i další data, jsou tam vystavené certifikáty, že má certifikát na zvířata, na zpracované produkty, na rostliny, na bioosiva a tak dále. A to se dá dále rozklikávat do detailů. Takže tím bych pomalu končil. Pro přípravu této prezentace jsem používal jak ty původní informace z těch učebnic ekologického zemědělství, samozřejmě informace z prezentací, které máme zde v UXUSu. A velmi se mi líbí i ta příručka teďka, kterou vydal Bioinstitut ekologické zemědělství, základy, principy a dobrá praxe, která též bude k dispozici účastníkům školení
a tu jsem využíval asi nejvíce. A tím děkuji za vaši pozornost. Naschledanou.